Tak jestli jsou tu mezi námi i nějaké čerstvé maminky, tak mám pro ně výbornou zprávu. V minulých dnech se mi narodilo knižní miminko, které je právě pro ně. I když kdo ví, jestli je dobře, že je takhle sepsáno těch nezapomenutelných 365 dní s miminkem těsně po narození. Ten rok, který tak naštěstí brzy zmizí z paměti. A nebo na neštěstí. Ono to má totiž dvě různé roviny pohledu. Ale nejprv vám dám jedno malé doporučení, které můžete aplikovat okamžitě i klidně se staršími dětmi. Pište si s dětičkami deník. Připadala jsem si tehdy jako blázen, což ale pominulo, když jsem po letech deníček našla při úklidu knihovny a hezky jsme se do něj ponořili. Kromě seznamu toho, co kdy, kdo jedl a komu chutnala mrkev a komu ne, jsme se nejvíc nasmáli potom u historek ze školky. A rázem vám už téměř pubertální dítě je schopno říct, cože se to tam vlastně tehdy s tou paní učitelkou stalo a samo se tomu zasmát. A věřte mi, že to, co slyšíte od paních učitelek v šatně při vyzvedávání dítěte, rozhodně není pravdivá verze všech těch příběhů, co jste vyslechli. Super byly historky z vany, nebo brilantní dětské odpovědi. A zařídili jsme se tím deníčkem parádní vzpomínkový večer. A mám děravou paměť, přiznám se. Z těch historek, sepsaných rukou, jsem si už polovinu nepamatovala, další polovinu děrovaně a jen pár mých v paměti opravdu zůstalo. Byla jsem ráda, že je mám písemně, protože do jisté míry je něco takového pokladem pro každou maminku. Hlavně to množství věcí, které zapomenete díky nevyspání a schonu běžných dnů, je obrovské, ohromující. Takže určitě, pište si deníček, protože spoustu vzácných vzpomínek si tak zachováte. No a s tím souvisí i ta knížka. Tady je ještě nic z těch dětsky košilatých historek nenajdete. Najdete tu povětšinou pocity, o kterých vám v těch sladkých těhotenských knížkách a časopisech nikdo moc neřekne. Najdete tu radost ze spánku, jídla o samotě, nebo radost z klidu na oné místnosti. Hodně situací, v nich se čerstvé maminky nachází. A možná v tu chvíli, kdy je prožívají, tak vůbec nejsou směšné, ale věřte mi, že časem budou. A je dobré vědět, že v tom nejste sami. Nejste. Jsou to dny a historky, které jsou kombinované s mými, cizími, vyslechnutými i těmi úplně typickými, které jsem třeba já sama ani nikdo v mé blízkosti nezažil, ale bývají. Tak ať jsou tam všechny hezky pohromadě. A tak se dozvíte, že například v 18. dnu po porodu může vzniknout závislost na třídění prádla podle barev, a to byla moje historka a ta závislost mi zůstala doteď. Ano, a k tomu všemu opravdu stačí, když na jedné nekvalitní bílé věcičce je červený okraj rukávků a rázem jste s celou várkou bílých bodíček poučeni na celý život. A pak už začnete třídit. Modrá, zelená, žlutá, červená, fialová. Že v šestí nedělí se vám naprosto zostří vnímání vůní a snad i celého světa. To jsem naštěstí už zapomněla. Že na tisíc věcí se stáváte háklivá, ale po pár letech se těm malých hrnostem jenom zasmějete. A nebo se za ně zastydíte. A že si nemůžete, ale fakt nemůžete dovolit s malým dítětem mít průjem. Že propadáte vražedné náladě, pokud se vám chce do toho sladkého miminečka v noci zapichovat komár. A to si pamatuju dodnes. Že s měsíčním miminkem řešíte, jestli vám tak strašně stěžklo dítě, nebo vám odešly břišní svaly. A to nevím, co z toho opravdu bylo. A že se vám v mrazáku rázem objeví pixla po másle s nalepeným nápisem Štěrk a uvnitř je Kuba s houbami. Doteď je mi to záhadou. Dozvíte se, jak účinně odrýpat psí lejno z kočárku. Jak moc toužíte potom, aby za vámi přišla návštěva, která přinese dvoubarevnou máslovou bábovku politou máslem a k ní kýbl šlehačky. A nebo dva.
Jak se potom časem naučíte s ročním dítětem jíst někde v zákrytu, aby vás nevidělo? Ale není to moc dobrý zvyk. A hlavně jak božské je válení a mazlení se s dětičkami v postýlce a vede to k všeobecné spokojenosti a to můžu potvrdit, že funguje i po dlouhých, dlouhých letech. Děkuji Mirku Vostrému za skvělé ilustrace. I mé první knihy Jsem těhotná, ne nemocná. A děkuji mu v tuhle chvíli i za tu zpětnou vazbu, že díky mé knize je fakt rád, že mu děti už odrostly. Děkuju, já jsem taky ráda. A děkuju i těm dětem za skvělou inspiraci a to, že mi vlastně svou přítomností v životě umožnili rozšířit tvořivost a fantazii, nechat zajít až za ty nejzazší a nejneuvěřitelnější hranice. Tak ať se knížce na světě líbí a vám ať se taky líbí. A budu moc ráda, když mi pak sem někdo napíše, jak se mu knížka případně líbila. To mi vždycky udělá velkou radost a vždycky každému ráda poděkuju. A co my víme, můžeme si o těch našich mateřských průšvizích klidně pár slov popsat. Vždyť od toho tady jsme.